Zdarec borce, vítejte u další verze Hry Fever 20. Dneska si postavíme nejpomalejší draft. Jsem na to upřímně hodně zvědavej, je to návrh z komentářů pod nejrychlejším draftem, tak tam někdo psal, že mám dát nejpomalejší, tak to dneska zkusíme. Každopádně, pokud by se vám dnešní video líbilo, určitě napálte like, pojďme tady hitnout 1000 lajků pro dnešní draft, no a pokud nemáte odběr na tomhle kanále, tak hoďte odběr, protože pořád moje videa sleduje spousta lidí, co odběr nemá, takže určitě odběr napálte. A je to zdarma, takže jo, co je zdarma, to se vyplatí, takže tam to odběr hoďte a my už jdeme na dnešní video. Každopádně do komentářů můžete ještě napsat tipy na další speciální drafty a já si to určitě přečtu a zkusím třeba nějaký vybrat právě z komentářů, takže třeba vyberu právě ten váš. My zkusíme 4-3-2-1, i když možná by se mohli dát 5-2-2-1, protože budeme mít pomalý hráče, ale zkusíme dát 4-3-2-1, protože to je prostě nejlepší formace a uvidíme, jak se nám bude dařit. OK. Tohle nebyl dobrý nápad, hoši. Zakryjte si oči, já vezmu Ronalda, jenom tak nenápadně. Já si samozřejmě srandu. Budeme to muset dodržet, takže vezmeme 67 pace Pepeho. Děkuju převelice. Pepečko jako paráda. Brankář, jediný hráč, u kterého bychom mohli teoreticky vybrat někoho dobrýho, protože brankáři občas nemají úplně dobrou rychlost, přestože jsou dobrý. Teď jsem se v tom zamotal, no to je jedno. Každopádně nejnižší rychlost tady má Ospy na 34 speed. Jo, zbytek hráčů má horší, takže teda lepší, takže 34 speed, Ospina bereme. Pravej back 92 90 83 82 94. OK, tak bereme inform Carvajala, to ještě nedopadlo zas tak špatně, to se ještě celkem dá, i když to taky není úplně paráda, mohli jsme tam mít spoustu lepších hráčů. Ježíši Kriste, ty vole, no mě je oficiálně zlé tady z toho piku. 43 Garay. Tak to je v prdeli. No tak jdeme na levýho beka, no. 83 Alaba. Škoda. Takových dobrých hráčů tady a my musíme vzít Alabu, ty vole. Tak jo, jdeme na záložníky. První záložník. Ježišmarja. Future Stars Dominguez. Hodně solidní karta, ale my musíme vzít 69 pace Tiaga. No. Tohle, ty vole, nebyl dobrý, aspoň že máme link, ale tohle nebyl dobrý nápad, hoši, ty vole, 56 João Moutinho, ty kráso, tak tohle je už hodně špatný. 41 rated legenda Daniel Parejo, ty kráso, no mně je zle, ty krávo, sice máme aspoň nějakou souhru, ale tohle je marný, tohle je hodně špatný. Ty kráso, hoši, podívejte se na ten tým, ty vole, co to je, Ronaldo. Ne, já už myslel, že budeme mít aspoň Ronalda, ale ne, tady je 90 pace Insigne. Kámo, nemohl jsi trošku zabrat, ty vole, potrénovat tu rychlost, Ronaldo by byl mnohem lepší. Ale tak aspoň nějaký solidní hráč tady je 90 pace. Tak to jsem nečekal, že budeme mít hráče, co má 90 pace v nejpomalejším draftu. OK, zpátky nohama na zem. Furch 75 z 56 pace, výborný. Parádis. Pravý křídlo. 81 rated Bernardo Silva, nebo respektive 87 rated 81 pace. Tady samozřejmě inform Messi, ale proč bychom chtěli Messiho, že jo? My vezmeme radši Bernarda Silvu. Jako souhru máme dost slušnou na to, co tady se, jako skládáme. Škoda. 47 Rufier. 53, 56, 64, 50. Škoda, málo jsem měl Šmajchla. Máme Rufiera, paráda. OK, náhradní obránci, jdeme na to, 83, 83, 90, 92, 86, OK, takže můžeš si buď Alexandra, nebo Alexandra Arnolda, vezmeme určitě Alexandra Arnolda, 86 rated inform, třeba se bude hodit, jdeme dál, 74, 66, 92 Misaka, 33 Fazio, dobře, tak jo, Fazio, jasně, dobrý player, ten se nám mega hodí, 82, kámo, ne, takovej pik, já toho Martinelliho tak chci, ty vole. Prime Zidane, kámo. Chápeš to? A my tady vezmeme 45 pace Krose. Kámo, tady jsou reálně 4 extrémně dobrý hráči. A Kroos. OK, nevadí. Jasně, takže tady buď David Silva nebo Verratti. Vezme Davida Silvu, práskeme ho takhle sem, plus 2.
Ježíši Maria, ty vole. Tohle je propadák. Kdo tady? 77 Firmino. 86, OK, to je celkem dobrý. To je celkem dobrý upgrade na Hrota. Ten se nám může hodit. Jdeme dál. 50 Toivonen. Ne, no tady je reálně asi Ochoa, 48 speed, že jo? On má jakoby míň, takže musíme vzít jeho. A tady je to stejně asi jedno. Ale Ochoa má 48 speed, takže ho musíme vzít. Ne, Davida Luise nemusíme brát tady, protože 81, 61, 73, 84 a Handanovič má 54 speed, takže tady Handanovič, dobrý, tak aspoň někdy se nám ty brankáři vyplatili. Můžeme tam dát teoreticky toho Fazia, což nám přidá dobrou souhru, ale Fazio, ty vole, 33 pace, kámo, to nemůžeš hrát, ty vole. Emerson, Hazard, Sterling, ale ne, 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 pánové. 83 Falcao je cesta. Ty krávo, tohle bolí. Poslední tři piky, tak pojďme na to. 86 Kolarov, OK. Počkat, proč se mi přehodili zpátky ty hráči? No, to je jedno, 86 Kolarov je hráč, který ho tady musíme vzít a počkat, teďka minus 9. Takhle to bude stejný a když tam dáme toho Fazia, tak plus 18, OK. Takže Alaba nám tady nepřidá, ne, jo, mají stejně, aha, tak to tam možná budu hrát radši toho Alabu, ale než Kolarova. Ty kráso, tak tohle je extrémní trežoši, tady tenhle ten draft, ty krávo, tohle je fakt špatný. Další pick, 78 pace, Sergi Roberto, ne, 54 speed na vás. Jo, díky, super brácho, díky, že ty vole, ses nenaučil běhat mládí, kámo. A jak to, že na vás má jenom 54 speed, kámo? Když si vezme, že on není jako pomalej, ne? To mi neříkne, že je až tak pomalej. Já nevím, jaký je ten rozdíl mezi jakoby normální pace, když hráč má 56 pace, tak jestli je to stejný, jako když brankář má 56 speed. A nebo jestli je ten systém toho udělaný jinak, protože mi neříkne, že na vás, zrovna na vás, že má jenom 54 speed, kámo? Jako nemyslím si, že je až tak pomalej. A poslední pick, 69 Milik. Jo, díky pane, díky, super, ty vole, se hodí. Jako on sám hodí, ne? Plus 4, no, teoreticky jo. Jako, hoši, nečekal jsem, že tady z toho draftu postavíme takovou souhru. Ale co se týče toho samotného jako těch hráčů, tak je to extrémně špatný, ty vole. Je tady Insigne, který je dobrý. Tady Bernardo Silva, který je hratelný. David Silva, ta záloha není špatná, co se týče ratingu, ale je to prostě takový ty tři slabí hráči, prostě co jsou pomalí a jenom přihrajou, no. A obrana, centerbeci totální trash, brankář výborný a fullbeci se dají, oba dva jsou celkem solidní. Na lavičce máme toho Trenta, což je hráč, kterýho můžeme zkusit. Kroos teoreticky, Kolarov, Firmino, no nevím, nevím, teda vezmeme ještě trenéra. Plus 1, plus 2, plus 0, plus 2, plus 1. OK, tak vezmeme tady toho Marco Silva, který nám přidává na Bernarda Silvu a Davida Silvu, takže trojce Silvů. 180, která je nakonec náš finální rating tady toho draftu. Jestli postoupíme přes první kolo, je to pro mě úspěch. Každopádně pojďme se pokusit aspoň o to. Aha. Tak tohle, jak budu zastavovat s Garajem a Fáziem v obraně, to teda nevím, hoši. A jak přejdu s Milikem přes Van Dijka, na to jsem teda taky zvědavej. A jak se popere Parejo s Petitem v záloze. OK, tohle asi nedopadne dobře, hoši. Zkusíme vystřídat. Milika musíme stáhnout, tam prostě musí ten Firmino. A zbytek, jako, já toho Fázia hrát nechci, kámo. Já tam radši dám Trenta. S tím, že uvidíme, no. Možná bych jako fakt mohl využít už rovnou i třetí střídání a dát tam Kolarova místo Garaje. Aby jsme tu obranu nějakým způsobem měli zvládnutou, protože jinak si myslím, že to skončí katastrofálně. Možná dáme radši Carvajala na centerbacka a Trenta dáme na fullbacka. No, jsem na to zvědavej, ty vole. Tady by musela EA stát při mě, abych se dostal z prvního kola. Bernardo Silva. Dostává se do první akce, ale takhle to bude asi končit dost často. Ty kráso, aha, aha, tak to asi nic, no, tak tohle asi nedopadne dobře, ty vole, hoši, no tak, ty kráso, ještě to Handanovič vytáhl, ale
Tady jsem vůbec neměl šanci totálně jako chytnout toho protihráče. Počkat, ne, z rohu ne, prosím, ne z rohu. Sané, ty vole, tak tohle je kulečník. Tak tohle je kulec, pozor, Petit. Sol Campbell. Dobře, Parejo, výborně. Roberto Firmino, nazdar, pojď sem, kam jdeš. Insigne. Ne, tak takhle ne. Roberto Firmino, Insigne se tam musí nabíhat, to je náš jediný rychlej hráč. Insigne, Insigne, Lorenzo, Lorenzo, Lorenzo. No pojď, ty vole, nedostal se tam Petit, má balón, škoda, ale Alaba. Alaba, dobře. Ty vole, kam šel, kámo? Odběhl až, ty vole, pomalu na střídačku. Thiago, Lorenzo, Insigne vystřelí. Ježíš, to je škoda. Takovýhle šance musíme proměňovat, jestli chceme tady ten zápas zvládnout. Thiago na Insigneho, ale ten Van Dijk, kámo, tak ten, ty vole, toho projít s Insignem, to je nemožný úkol. A teď, tak tohle je problém. Tohle je problém, tohle je velký problém. Carvajal, dobře, dobře. Messi, dobře, jasně. Jo, a ještě takovýhle odraz. Dobře. V pohodě, úplně v klidu. Vůbec mi nevadí to, že soupeř neměl doteď vůbec nic, ty vole. Dostal se asi po půl hodině do šance a dal z toho gól. No nedá se nic dělat, to s tímhle týmem, ty vole, jako to prostě nejde chytit, tak když se mu to ještě odrazí, tak to už nemám šanci. Já prostě potřebuji aspoň trochu štěstí v té hře, jinak prostě nemůžu vyhrát, tak když mi to ta hra nedá, tak je to prostě bez šance. Lorenzo. A jeď. Lorenzo, jeď. Šlapej, ty vole. Lorenzo. Lorenzo. Je to tam, Roberto Firmino to prostřel 1-1, zasloužený srovnání. Konečně jsme dali gól, ty vole. Co to bylo za tričky, flíčky, kámo? Žlutá karta, OK, nevadí, žlutá taková. Jsme trošku... Počkat, co? Teď mě úplně rozhodilo to, jak on dostal žlutou, já nevím za co. Přitom já jsem fauloval. Jo, teď jsem dostal až já žlutou. Teď jsem z toho byl úplně zmatený z těch žlutých karet tam vlevo nahoře. No každopádně, poločas skončí 1-1. Asi zaslouženě. Jako oba máme něco, ale tohle bude těžký, Joši, protože my už ani nemůžeme střídat. Ježíši Kriste, ty vole, tohle nedopadne dobře. Ty vole. Firmino. Roberto. Roberto Firmino. Pořád Firmino. Vrací. No. Ty vole. Výborně. Prosím. Bernardo. Silva. Je to tam. 2-2. Konečně jsme srovnali, ty vole, 72. Krásná akce. Tady to byl asi faul, bohužel. Je to tak, rozhodčí píská, ale Bernardo Silva srovná na 2-2, to je teď nejdůležitější ze všeho. Výborně, Parejo. A pojď. Bernardo Silva. Je. No tak nic. Dobře. Firmino. Ježíš, to je škoda, že tahle neprošla. Poslední přihrávka a neprošla mi, to je škoda. Petit. Pozor, tak teď zpátečka. Čet, zpátečka. Ty vole, vracej se, Rodrigo. Oh shit, oh shit. Dobře, Trent, ty vole. Oh shit, tak tohle není dobrý. Messi, jakmile jde Messi sám, tak tohle nedopadá dobře. Ronaldo. Ty kráso, Kolarov, naschle. Tak ten ho úplně vymazal. Ronaldo. Kolarov zase, kámo, tak ten Kolarov. Ty kráso, naschle. Roberto Firmino. Roberto Firmino zkusí. Ty kráso, škoda, neurval to tam nakonec. Je konec dnešního zápasu, respektive základní hrací doby, protože jdeme do prodloužení. No a jsem na to teda upřímně zvědavý, jak tohle dopadne, protože moji hráči jsou podle mě úplně vyždímaný. No, některý jo, takže tohle není dobrý, hošti, jsem na to zvědavý, jak se nám bude dařit v prodloužení. Jdeme na to, Neymar. Ojojojojoj. Ještě tam přeběhl ten Petit. To nevypadá vůbec dobře, tohle jsem přesně čekal, jak ten hráč tam nedoběhne prostě včas, ne, to je strašný. To je handicap jak svině. Kolarov, dobře, máme. Parejo, dobře. Dobře, David Silva. A pojď, David. Ne, Petit tam bohužel byl. Rest in pieces, boys. 114. 3-2. Tohle není dobrý. Thiago, kámo, kam běžíš? Proč běžíš do autu, ty vole? Ježiši Kriste, no mě je zlé. Kolarov, musíš stihnout. Nestih. Konec. Konec tady toho za... I když? Ne, tak jo, konec, je to tak. Konec našich nadějí, Ronaldo sice ještě jde dopředu, ale to už je nám úplně jedno, já ho skopnu, vole, protože
mě nasral, dělám si prdele, mi to úplně jedno. Každopádně 3-2 nakonec ten zápas teda končí, bohužel se nám nepodařilo vyhrát ani první kolo, ale tady s tím týmem to bylo fakt jako těžký, hoši, to jste sami viděli, že prostě ty hráči nestíhají, ale nedá se nic dělat, byla to aspoň sranda, třeba doufám, že vás to bavilo, pokud jo, hoďte like, pokud tady nemáte odběr, tak se přihlašte k odběru tady na tom kanále, ať vám nenikne žádný nový video, no a budu rád i za follow na Instagramu a Twitchi, odkazy máte v popisku, moje niky na těchto těch platformách vidíte vlevo na vaší obrazovce, takže tam můžete hodit follow, budu za to moc rád. Každopádně na vaší obrazovce taky máte proklik na můj, na dvě další videa, takže na ty si můžete podívat, pokud jste ještě neviděli, no a máte tam logo mýho kanálu, na který když kliknete, tak se přihlásíte k odběru, takže určitě tak učiníte, pokud ještě odběr nemáte. Teď už je to všechno, mějte se krásně, mějte se příště a zatím zdarec.